Dělej, dělej. Ale kámo, já to tam zkusím dohodit všechno na jedno. Vašku, tohle potřebujeme a potřebujeme toho ranec. Tady toho je hodně. Co vezmeme, všechno? Já bych vzal asi tenhle ten. Dobrý je, že protože my to reálně budeme jenom kvůli videu, tak je to ve slevě, dámy a pánové, což je pro nás topovka. A já bych vzal možná tyhle ty červený. Tohle je moc kýč. A co to zlatý, kámo? Asi tohle, viď? Ale musím vzít dvoubarevný, kámo. Hele, tady to, tohle. Kolik mám vzít? Všechno. To se ti líbí, jo. Počkej, ne všechno, ne, kámo, počkej. Hodí si to k sobě? Já si myslím, že jo. Tak jo, vem to 10x. 4. To je možná, kámo, málo. Jde pro košík. Museli jsme se dojít pro košík. Máme jich tady asi 28 a zjistil jsem, Vašku, bude jich potřebovat ještě trošku víc. Tak do toho. Kolik? Nevím. Počkej, kolik? Tak ještě 20, 30. Tak tam ještě třeba hoď 3. Kámo, co děláš? Ty to vůbec nechytáš. Ne. Nezal jsem toho moc. Aha. Pohodě, teď nikdo na nás tak kouká, kdo opný. Tak počkej, já to jdu přepočítat a jdem na to. Vašku, chytej. Pojď, dělej. Jako si trefil rovnou mezi nohy, sumí, kámo. Bolelo to? Ne. Call an ambulance, but not for me. Nechce se nám chodit po schodech? Tak to do studia. Počkejte, ještě jdeme pro další. Koupili jsme jich poměrně víc, každopádně nevadí. Vánoce nejsou jenom jedny a máme do čeho balit háky. Po dobu dalších 20 let. Jediná jedna věc mě zajímá, to je, jak to v tom studiu bude vypadat. Jsi zvědavý? Jo. Pojď naše reakce, jo. Ale to si děláš. Kámo, co ti je prostě? Hele, víš co, hele, já si skočím na záchod, mě hodlý břichot, uklid to tady, jo, dík. Čau. Ne. Paši, už jedu. Kluci už hodí, kámo, proč to tak? Ne, jim se zavírá brána. Dobrý, jedou pryč. Kamu mě málem viděl. Ne. Jdeme na to. Tohle všechno, ještě musím vzít vás. Tohle bude top video, hoši. Zatím nezapomeňte dát like, jo? Kamu, trefím se na schody. Vašku! Jdeme na to, či duši. Co? No, chytej! No. Jdeme na to. Ty jsi magor. Pojď balit, kámo, let's go. Kamu. Ne. Co? Ty jsi nějaký kámo naštvaný prostě, proč ti vadí, když seš... Co to po mně házíš, ty? Obklopený balicíma papír, ne. Tak jo, páni a dámové, teďko vezmeme balicí papíry, který máme tady, vzadu, úplně všechny. A budeme se snažit zabalit celý to nosto studio do balicího papíru. Kluci odjeli pryč, takže máme cca 2 hodiny volno. A můžeme na ně udělat takový malý prank, protože oni dneska chtěli pracovat, oba dva byli takový nahypovaný, my jsme říkali, hele kluci, dáme si volno, pustíme si nějaký film, dáme chill. A oni furt, ne kámo, máme dneska chuť makat. Tak jim to tady trošičku to pracování zpříjemníme. Dejte odběr a zapněte si zvoneček a těšte se na další takovýhle videa. A my jdeme na to, tady budete mít asi nějaký časozběr. Já vůbec nevím, jak to uděláme, kámo. Zabalíme úplně všechno? Zabalíme i nás, nebo? No, každopádně mohli bychom zabalit třeba tu pohovku, ne? První. Já bych začal, kámo, prvně počítačem a hlavně těma tou zdí. Těma akustickýma pěnama. No, dobře. Jo? Takže jdeme na to, let's go.
Yes. Dobrý, to jede. Jdeme, jdeme. Pojď. Čau, nebo? Počkej. Čau, jsem se robil. Kámo, kde jste? Mezi tím, co jste bude pryč, tak my jsme stihli, kámo, zabalit celý studio do balicího papíru! Kámo, jste v pohodě, ty vole? Ty nemáš rád Vánoce? Kámo, kde je Adis? Ale on je ještě dole. Kámo, kámo, co je? Kámo, vy jste zabalili. Adis! Nám, vítej, tak to nebudu uklízet, kámo. Vítej, balíš ty. Nebudu to uklízet, jdu do p***a. Ne, kámo, počkej. Ale... My jste tady jako neměli co dělat doši, nebo? Kámo, ne, vole. To můžeš uklízet, ty. To ne, počkej, zastav se, nechlučku. Kámo, se stavat se za to, že jste, vole, pryč 4 hodiny. Byli jste pryč 4 a půl hodiny, nebo 5 hodin, kámo, tak my jsme se rozhodli, že na vás uděláme takový prank, kámo. Ale poslouchej, doši, hele. Všechno tohle, co tady je zavalený, jako jsou to Vánoce, můžete si to rozbalit vy a můžete si to i uklidit, doši, chápete to, i uklidit! Vy si to budete moci uklidit, doši, ale počkej, počkej, kámo, počkej, zastav se. Mezi tady těma všema věcma jsme vám připravili jeden dárek za to, že prostě jste hodný, že tak jako pracujete a že prostě jste takový jako fréři a rozhodli jsme se, že vám prostě do toho z toho, z čeho schováme jeden dárek, takže můžete začít rozbalovat, vám neřekneme, kde ten dárek je, každopádně už, let's go, jak se vám to líbí, jste spokojený? Proto to uklízet vy, my to uklízet nebudeme, že my jsme to dělali, jo? Já jako nevím, no. Čekal jsem, že přijdu a bude tady uklízeno. Čekal jsem, že přijdu a bude kamo hrát, vole. Ale je uklízeno, no, God of War. Ale kámo, to, kámo, kámo, to je to nejčistší studio, který jsi viděl. Čeba ten ringlet, kámo. Ten ringlet je to. Každopádně hoši, hele. Hoši, jděte teda najít tu danou věc, jo? Klidně si něco rozbal, kámo. Oh, ty magoři zabalili fixy, no. Fixy k tabule, kámo. Hele, dárek. Tak to asi není ten dárek. To ne, to není ono. Hele, určitě, hele, já bych vám rád pomohl, kluci, ale prostě my jsme to tady zabalili, tak vy to prostě rozbalte. Musíme to totiž nějak zabalit. Hoši, musíme to nějak zabalit. Jako, ale dobrý, spíš dobrý, ty vole, to jste... No, ale nevím, že to budeš uklízet. Ne, kámo, se s tím dneska. No, hele, rozbalte si, rozbalte nějaký ty dárky, že mezi tady těma všema věcma je prostě nějaký dárek, jako, jo? Hmm. Oh, moje peněženka, to jsem hledal. Nekáte. Ty jsi zabalil vlastní peněženku. Já jsem to za to dík, jsem hledal. To není ten dárek, jo? Ale jo, tak je to docela hrok, no, ty vole. Tak pojď, pojď 20, pojď 20, pojď 20, pojď 20. Nedělali jste to na hru 4 hodiny, třeba. Dělali jsme to dlouho. To jsem má dobře, ty vole. Počkej, on to možná kámo našel. Jako já chápu, že content kámo, to neznám. Ale... On to možná kámo našel. To neznám. Vole. Počkej, počkej. Kámo, to se sype. To se sype, co to je bude? Písek, kámo. Sypač. Podle mě to bude písek, kámo. Písek. Počkej, hlavně to nevysyp, ty vole. Kámo, vydrž. Co to je, hoši? To tady ale nebylo, kámo. Hele, kuci, protože máte strašně rádi cvičení. To je protein, kámo. Kámo, tohle, to je ten náš nejoblíbenější, vole. Protože no, máte rádi cvičení, tak jsme vám koupili ten váš nejoblíbenější protein, hoši. To si děláš, kámo, mně zrovna došel protein, takže mi se to hodí krásně. Jo? Kámo, to je ten, to je ta nejlepší příchuť. Vydržte, hoši. Zrovna došel protein. Takže... Vydržte. To je takový jako dárek za to, že vlastně vy jste prostě tak hodný a... Tak, no, tak aspoň, že něco, kámo, ty vole, a uklidíte to tady. Ty jsi, kámo, taky chtěl posílat, protože jsi s náma. Hoku, na nový rok, kámo. Hoku, já z toho. Topovka, kámo. Kámo, no, vole, jak nuga. Cením toho, vole, protože to má aspoň, vole. Kámo, to... Já se, kámo, těším, že to se dá. Sorry. Doufám, že se vám prank na kluky líbila, nezapomeňte, že pokud chcete více takovýhle pranků, klikněte na tlačítko subscribe, zapněte si zvoneček a hoďte like na tohle video. Díky moc a čuuu! Sorry. Kámo, hej, to jsem fakt nechtěl udělat. Počkej, já vezmu kameru, počkej, kámo. Tak děkujem za dárek, no. Tvoje. Počkej, kámo. To jsem kámo, já se úplně klepu. Ne, ale mě to je fakt líto, kámo, tak to prostě třeba, já nevím, když tady ještě toho dost je, kámo. Kámo, proč to sypeš dál?
Ne, fakt, ty vole, kámo, to jsi prostě podělal, ty vole. Tak to tam vrátíme, kámo, to je dobrý. Mm. No jo, to jsi dobrý. To je dobrý, ne? Ty vole, to je na tom balicím papíru, na tam nebudou žádný prach, nebo... Já už tam vidím chlupy trošku. Hoši, sorry, vole, teď tam koupím ještě jeden, vole, mě to je fakt líto, vole. To je fakt překvapení, ty vole. Kámo, proč jsi nasraný?